Kateřina Lužná, Štěně. Když spolu teda máme žít, něco si ujasníme. Jo? Za prvé, jsem pes. Všimli jste si? Radši ještě jednou. Pes. Žádný čumílek, žádné zlatíčko, ani puclíček, medíček, hamáček, držtička nebo šudly pudly. Ale hlavně, nikdy nejsem prdelka. Jste inteligentní tvorové, ne? Alespoň co tak tváříte. Někteří. Tak mi podle toho říkejte. Za druhé, nemačkat. Nejsem z kliše. Nepřinesli jste si mě v akci z obchoďáku. Nemám čárový kód, takže jsem zvíře. Živé zvíře. Když mě zmáčknete, nezahraju písničku, ani neřeknu dobrý den. Leda, když budete mít štěstí, předvedu prdící polštářek. Za třetí, sundejte ze mě tu mašličku. Hned není vážně šlatká, ani hložně loštomiloučká. Je hnusná. Když se vám tak moc líbí, noste si ji sami, kde chcete. Za čtvrté. Je tu někdo paparazzi? Ne? Tak mě přestaňte každý den fotit a natáčet. 145krát ze předu, 620krát z boku a 1520krát jak šlatce špinečkám. Myslíte si, že je dneska ještě někdo na internetu zvědavý na fotky a videa ze štěňaty? Není. Už tak je jich tam tolik, že až je nějaká další civilizace vyhrabe, bude tomu tady říkat doba chlupatá. A za páté, poslední a nejdůležitější bod. Já vím, že jste to ještě neudělali, ale taky moc dobře vím, že už vás to napadlo. Ale já vás varuju. Poslouchejte mě dobře. Jestli to zkusíte, jestli na mě navlečete nějaký ten pitomý štěněcí obleček, já vám to nedaruju. Jen co si pozvete nějakou návštěvu, nejlépe nějakou dámu s lodičkama, uvidíte, že to udělám. Já se jí tam... Oko za oko, zub za zub, trapas za trapas.